Čau lidi, zdraví vás Gastron, vítám vás u dnešního nového videa a dneska jsem tady společně s Hexagonem. Čau. A dneska si jdeme zahrát Lucky Wars, což je vlastně, jak bych to řekl, jsou vlastně Lucky Bloky, ale hrajete to na Skywars. A je to na serveru Minicraft, IP bude to mět v popisku. Jdem hrát teda? Jo. Takže 3, 2, 1, teď. Jo, teď už jsem kročil nahoře. Jo, no, tady. Jo, no tak, kde se ješ? Jo, henci. Tak, jde na vás. Reaper jako Creeper. Gastron jde na vás. Společně no, s Nezapomeňte se podívat na můj nový Facebook, který už jako chvíli mám. Nezapomeňte se na něj podívat, určitě nezapomeňte dát lajky. Tak ano, jdeme pochylit. A ještě se vám chci omluvit za to, že když někdo pustí, když někdo bude nějaké, tak se to začne trošku cekat, takže... Jo, no. To jsou hovada, oni tady dají takové hnusy. Jaký? Mr. Rainbow! Maso, maso. Škola. Pava. Nezemřu. Tak půl srdíčka. Jaký voda. On se skutil vodu. Jaký voda, pojď. Ne, já jsem zemřel. Ještě zemřel? No, kde musel dělat Excelu, nebo jde. Nezemřit, nesmím zemřit. Aha, nesmím zemřit. Když stojíš v hlavě, ne, nestojíš. Kolik máš? Dvě, jednu. A jsem mrtvý. Aha, nevadí, tak se odpojíme a půjdeme hned na další hru. To bylo to... To bylo také krátké. No, hodně. Kde na tebe? Počkej. Už tě vidím. Tak. Je, čau, Gastron. Můžem? Jo, 3, 2, 1. Start. Jdeme. Candy Land, takže tady si zase vezmu ten. A kolik dáme nejvíc lajků? Nevím. Uvidíme, ještě si vypnu, ale si vypnu. Já si chci vypnout, ty. Tak, to je lepší. Mraky jsem si chtěl vypnout, tak se tomu říká. Lucky Sword! Co? Jsi první na Lucky Bloku. Jo, no, jenom z tebe. A, to ještě v mobu to nechce. Co se mám to chtěl? Já mám svého DJ. DJ. Gastron DJ. Hey. A já mám svoje trianty. Já musím vyházet všechny tady tenhle. Ne, nepořádek. Opsík. Opsík. No tak to. Opsík. Mě zachránila střecha. Střecha. Chceš nějaké brnění na koně? No, já teď si na ty bloku, pojď sem na ty bloku. Pojď sem na ty bloku. Ke mně, ke mně, ke mně. Chalo, pojď tě ke mně. Tak si uleď. Další na ty bloku. Tak tady jsi spadl nebo. Uží si to vláve. Já to nepřeště, jak se jmenuje. Jsi ne. Škoda. Něco se kvítinku. To je škoda dolů. Všem. Něco mi kvíle, nevidím to. Hucha z blesky! Já jsem vyhrál. Vyhrál. Aha. Vy nebyli na jinčí mapě. To nevadí. Aha. My si toho ani nevšimneme. To je pravda. Tak to dohraj, no.
Finlandu. Ahoj. To se těžko trošku. Já jsem si to ale vůbec nevšiml právě, že? Jaký ne? Tahle totiž na mapě Candyland. A mám Lucky Potion! Tak ti věřím, ať to vyhraješ. Já ti mám hluku z blesky. No. Nechali si zničit Lucky Block. Aspoň někdo má štěstí. Bum. Ale vyhrál jsem. Už jsem trefil po dvou s bleskama. No. Já jsem debil. Já jsem Michael. Co se nekrát trefilu pojďo X. Promiňte zase prostý slova, jo? On to tak nemyslel. Ty. Tak. Crafting jsem. A 24 chlebů jsem. Ne. Tomu nevím, jak zabránit. Nevím, jak tomu zabránit. Co je? Máš tam lávu? Jo, spolu do lávy. Nevím, jak tomu zabránit. Lucky Potion, rychle, Lucky Potion. Jak to mám zabránit, tak se nevím, kde položit ten blok. Já nevím. Ne. Já tady skáču za tím parkour. Tomu se nedá zabránit. Ach jo. Tak asi vypiju to mléko, no. Radši si bouchnu jednou zvukou, kde je. Bum. Bum. Vypiju mléko a zabiju se. Tak tady je dobrý teda ten. No, to se dobře vyfejkoval. No tak parádně jsem to měl, já jsem prohrál. Ty jsi prohrál? Tak já jsem spadl do lávě, tam ty čas pan už vlastně do pavučí, než to vlastně. Tak 3, 2, 1, far. A jdeme na ně. Jo, jdeme rozstřetit. Jo, jsme spolu. Ty, ty se podívej, jak jsme. No, jak vidím, tak vedle sebe ne. Jak vidím, tak vedle sebe nikoho mám. A hrajeme. Au. Ty, není to zrovna to nejlepší, jakože. Jo, je brnění. A nemám. Jo, jakože ne. Jo, je voda. Jo. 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 Jsem text. Nemůžu použít. Už. Mám lagy. Dobrý. Dobrý, tak. Já mám vedle... Já nikoho mám vedle sebe. Nevím. Toho Petra, toho. Jo, to černocha. Promiňte mě, rovnou. Bumprvík. Já si jenom vypnu, to, Skype, ať aby mi nevolali a hned jdu. Hlavně je hlavně offline, jo? Já jsem si dal nerušit. Jo. Když je hlavně offline, to by mě vypla. Čestičku. Jsi zdrovený než když tak? Tak jo, když tak... Pojď se tak po to si skočím. Co jsem dostal? A jak spíci. Talent! Rychle. To je lepší, už není. Enchanting table. Jo, zapalovat. What the fuck? Ještě mi chybí čest, protože budu celé Ironovi. Další mléko. Lucky pick, lucky pick. Tam bude diamant, bude diamantů. Yes! 24 diamantů. Dobré. Ty, tak to jsem trošku asi ještě zařval. Co, ty jsi umřel? Ne. Jsem... Oprnění jdem. Tohle vyhážem. A
tohle si vezmeme nahoru. A no vlastně, že teď jsem si vykrátku diamantové kratě a zase jsem jenom dostal. Dropy. Explosive bomb, ty by to chtěl ještě šípy. Toto nic nedělá. Ne. Písky, jak se z toho mám dostat? Nahoru míš na sebe, nahoru míš. Ne! Ty se zudusil. Jo. Ne! Má žabko. Štít. Ne. Já už jsem tu. Já čestí ty. Ne, můžu pět v pohodě. Já se tady jeden stavit do výšky. To je ten Černoch Petr. Máme dobrého kamaráda Černoch. YouTube kanál nemám, takže na mě se nemůžete kouknout, protože... Já to prostě nemím natáčet přes. Ale jestli chcete, tak mi můžete zavolat na Skype. No jo, to teda budu rád, no, super. Je tady jedna skrytá čestka. To jo? Já bych můžu říkat kamarád Černý Petr. Jo. Kdo je vůbec? Staví do... Jo, kamarád. Buď se nenačetlí bloky, nebo jo, nenačetlí se mi bloky. On sám ve vzduchu normálně. Jo? Aha. Černý Petr je vedle mě. Tak tu jsi? Tak tu jsi everywhere? Nepotřebuji. O. To jsi sem taky dostal. Tentíčka. Někde zhodil, někde spadli. Já vím, kde jsou. XP! Au! Mladý, já. Jmenem. To na lopatu, že? Už nemáš ty taky bloky? No, už mi došly. Aha. Tak pojď. Já hodu zabít. To mi nepoložím, ty jsi vedle sebe. Ty jsi vedle sebe. To má ten soubor, vedle toho. Musíš se posunout. Už. On co má za věci, počkej se podívat. Nevím, kde je. Kde má, jak se tomu říká, takové to postičkované plnění. Kromě tepláku. No, a Spandol. Já vidím. Kamarád Černý Petr Spandol. Čekaj, když tam dovejdu. Černý Petr prostě. No, to je prostě ono. Skočí to, já jsem skočil, dobré. A máš tu diamant blok, jestli chceš. Ne! Spadl jsi! Já jsem nezmačkal shift. Já jsem tě viděl. Safra. Nemalé oči, ne? Jo. Tak to byla teda škoda, no. Tři. Dva. Jedna. Teď. Jsi se si hrozně nedají, teď. No, jo, dobrý. Zase si vezmu ten skvě. Jaký má ten kit? Ten killer. Ten třetí zleva se mi zdá, že? No. Taky ten kamenej, ten kamenej meč, no. No. Pachy. Mhm. Jsem si jdou... Jsem se ještě nehrál. Já jsem tuto nehrál, no. No, hrál jsem ho. Hrát se mu vlastně, a jste buď se mi zdá. No, makejte, připojte. Ale nevím, kde jsi. Napravo ne, ale to není nikdo. Jsem blízko jednoho fialového pruhu. No, to někde jako. Je tam.
A tady je víc. No. Jeden hráč, jeden rád. Oni se furt... 12, 12, 11, 10, 9, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Fakáme. No. Tak když se někdo odpojil. No to ti nevím, já mi se připojí. Dajen, Dustem! Co je? Mohli jsme měli nějaký blok, který byl Dajen s Dustem. A ty jak vidím, tak za chvilku to nás bude velmi. Už mi tam věci. Vypadlo. Úžasné. Mapa! S creeperem. Tak tím si fungovat nebude. Chceš mapu? Je to docela prázdná. Nebo jako, že je na ní naznačený poklad. No. Ale fakt je nechci. Je tak moc úžasná, až úžasná není. No, Bětko. Ano. Fantastické. Oh, kuky, kuky. Taky coins. Já myslím ničemu. Já co se ale, co to bude, co spravili koněva. Koněva je jedni zlí. Taky coins. No já nic, se mi zdá. Aspoň si to nemyslím. Cake! I have cake! Cake. On tady furt zemírá, já ho musím jít dorazit. Ale já se bojím. Taky flying pick! Aha, myslím se, že z mě tam dojmem přespoň. To se si tak... Ani! Je, pěžoza. Já jsem měl upečené prase. Ne, to je moc dort. Já jsem měl upečené prase. Prase budeš učetřeno. Pleť. Jo, no. Explosive bow, jenomže to mě explosive bow. Jamu mi je explosive bow, když se mě nemám všichni. Ne, já taky hořím, nehoř, nehoř, nehoř. Tohle je voda, voda, voda. Hezky. Vidíš kovadliny? Počkej. Jak kovadliny? No, kovadliny na vrchu někde. A na baráku třeba? Nevidím. Já se musím prokopat do baráku z druhé strany. Taký Halloween. Tak to mi si nedělá nic. Když mám 24 laky bloku. Udělat. To je blbec. My to spavíme celou golemy. Hezké vybrnění. Už ne, máme problém. Dát se odpoutal, a nevím, kde je. Teď by se mi hodilo, kdybych dostal auštít. Jo, chce používat ta hůlka z creepera. Říkám, že ty asi použít nebudeš moc. Jak to? Protože to si můžu jenom zjistit VIP nebo Lucky to. Lucky piggy! Flying? Ne, lucky. Diamant! Můžeš z nich pro diamanty, to jsou jediní z těch pro... A ještě zovci. Jinak se dostaneš do světlo lucky, tak to moc vypadá. Nevím jak ty, ale já jsem dostal sklo. Nevím jak ty, já jsem dostal lucky pig. Já si jdu craftit. Aaaa, battle of enchanting, yes, to jsem si vždycky přál. To si vždycky přál. Jarně, si bojím, oni dávají kvrnc. Hoř. And perly. Osm. Ne, po mně jeden čel. Jaj, tak jsem teda viděl. Zase nic. Nestalo. Bacha, vidíš skeletona, bacha. Já zabil jsem vidíš skeletona. A podle mě z něho... A je, a je nevíš, že spolu. Aha. To znamená, nevím, jak funguje. No, i když bych to mohl zkoušet.
Že mi napište do komentářů, jak funguje teďka hůjka. To fakt nevím. Neviditelnosti. Jože, ta neviditelnost, to jsem taky nevěděl. No to teď funguje pro sponzory, to tu ptané, ale nevím, jak funguje. Vůbec. Prý, nevím, jak funguje. Třísk tým. Polož laký blok. Já se koukám. Dobil. Polož laký blok. A, ne, a hned ho nerozbíjej. Dobrý. Co zkoušíš? No, nic. Jsem zkoušel, jestli se mohu kouknout, co z něho patne. To by bylo moc veliká otázka. Já jsem rozhodil! Počkej, já si kouknu, který jsi zabil mě? To byl jaký si ten... Tak. No, a to nevím, kde je. No, ale pozor, bude mít diamantový chest plate a diamantový kalhoty a ještě nějaký věci. Já mám explosiv bow. Ten explosiv bow je dobrý, no. Už máme šípy na něho, tak. A, co to? Kde jsi? Mě to vypojilo. On ti někdo kikl. Proč? Prý, že jsi používal hacky. Jak jsem mohl používat hacky? Taky nechápu někdy. Tak na co jdem teď? Já jsem tak trošku... Doufám, že to nebudete používat, že nebudete hrát za mě. Jak si tady se změním. Já jak jsem se trošku připravil, tak já jsem si napsal to svoje heslo. Takže když tak se odhlásíme, je. A nebude bych se chtěl, tak si tím zahraj to, no to se jde. Ale vaše chyba. Já si to heslo tak změním. Co jsem měl říkat? Já se radši změním do příště. No to si jenom změň. To je lepší. Dobré, jsi tady na Lucky Versech? Ne. Já bych měl pocit, že už bych to asi ukončil. Jo no. A kolik to má minut teďka? Máme 22. Tak. 3, 2, 1, 5. Bum, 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 jo. Kde? Někdo se jmenuje Eggwars. Proč to? Kdy Master je Google? Eggwars. A byl tu Pugin Master. Už hrajem. Brzo. Ne. Yes. Mám diamond v batě. Tak to napíň dělat. Já bych to řekl. Daruji ti, byl jsem Ender Drak a daruji ti jeho vejce. Vejce. teleport, please. Pro někde se teleportovalo, jo. Víš o tom, že Ender Drakši vejce jde vzít? Jo. Že zabiješ draka? Jo, vím, písne, no. Tak. Lucky coin. Tak já si přičkej, ne? Potom byste mohli ještě napsat, z čeho chcete mini hru. Další. A já bych tam možná další Eggwell zase. Jo. Chtěli si, aby tohle video mělo aspoň 25 lajků. Tak jo. Doufám, že to splní. No, nevím. A kolik odběrů? To ono je to hlavní, jsou ty lajky. A ty víš, jak... No, chceš mě, jo? No. No, škoda. Já jsem ve vězení. Co děláš ve vězení? Vykop se. Překopu. Chceš žabko? Dobrý. Zase. Mr. Rainbow Everywhere. Já to bychom mohli složit nějakou výpovku. No, čistě. Já už mám to žabko. Milý, já mám u sebe milý. Milý, jo, jsem boty. Jsem boty. Já jsem proti sobě. Jaj. Jaj. Mě líbí. Mám největší skiller.
Já ne. Já jsem spíš větší lamer. Jože. Boty se mi tady nějak bugly. Tady bugly gameové botky. A mě tady ty Rainbows štvou. Jak si ty boty, nedělili boty. No, že mám dobré. Jak se dělá, aby se zvedla ta kočka? Pravím. Když dopíš GMP. Mám držet shift? Ne, no tak to se nebude to jako čtak, v tom případě. Nemám rád Gianta. Lucky Giant. To zabil už. Zabij se, Kastra, ne. Nezabiju. Zabij se. Nezabiju. Takže ne. Trošku zeklo. A jestli chceš taky ale už mířenou, protože nebrnění. No. Za tu prohru. Zemřej. Hele, jsem dostal házecí slime. Ajej. Jenom jeden. Tak je to. Kaktusy. Máš Lukando? Tak přesně to nemám. Ty? Ne. Tak. Mám exkluzi, bohuči mi chybí ty čípy, no. Melon, aha. Zase mi to kliklo, proč? Hej, zase. Hej, byl jsi vyhozen za použití hacku. To je možné už. Tak ukončíme to nebo ne? Nebo jo. Tak bych to ukončil. Tak jo. Pojď na lidi dva. Já bych to dneska tak viděl na ukončenou už. Já taky. No, kde jsi? Tady ten creeper a ukončíme to. Ukončíme to jako creeper s creeperem, no? Ale já nemám creepera. To nevadí. Jsi tady ve mně zpětně stoupný. No. Říkám stoupný, jo, veď. Přestopni, ne? No nic. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like nebo odběr a my se s vámi s Hexagonem neučíme. Takže čau tě!